vážení sportovní přátelé, další kategorii, kterou si vyhlásíme, bude jednotlivec roku. Ano, ten nejlepší sportovec z nejlepších, jednotlivec, takzvaný velikán, gigant, ale brž obr. Ale pozor, bude to v kategorii dorostenec, neboli junior, a neboli čekatel na mužství, vlastně na čekatel na dospělost. Jednotlivcem roku zde v Zubří se stává...